medailon. Vítaz ho na ně. Takže jste položil úplně na začátku? Prakticky jo, před schodama, no jo, jo, jsou tam schody, před schodama od těch soch, když jdeš do toho Snowfieldu na sever. Doufám, že to tam bude, kurva. Kecal jsem vlastně, tři bossy tam ještě jsou hlavní, mainlineový. No jako ono je tam víc, pokud počítáš, já beru jako tři lokace s bossama, tak. Hello there. Jinak klidně jako exploruj, víš co, nemusíme běžet rovnou lineou. Protože já nevidím třeba, když tam někde máš nějaký item nebo něco, takže pro mě je horší potom tě na to odkázat nebo tak. Tady máš asi map piece, jestli to je teda ono. To už jsem tady běžel dál kousek. Dobrý.
To až ty ruiny bychom taky mohli, ty vole, to jít vymlátit, jestli tam je boss. Zrovna. Kurva, tady je. Vole, mogou už jít, co tam musí dělat, tam to tady rozbije všechno.
Ty pičo. Jsem tam nečekal z Mérda, vole. Skákat, vole, jak dementí. Píčo, vole. To je enemy pták, asi ten na nás bude útočit, ne? Nebo co se jí zač zmrde. Tak. Nevím, jestli tady něco je. Kurva, nepůjde vyskočit zase bez koně, pičo, ne, vole. Taky blbý, že nemůžeš ve dvou mít ty koně, vole. Že doufám, že v dalším díle to nějak udlají jinak, vole. Ozvlášť, že jako některé lokace prostě na to spolíhají, že tam se jinak nedostaneš, víš co, než s tím koním, je to takový potom divný, vole. Prostě to není dělané na to, abys to proskoumával ve dvou, to mě strašně sere. Nebo ve víc ještě lidech, protože to bylo epický, vole, prostě takhle v té grupě to proskoumávat, to prostředí. No ty vole, tady to bude pičo na hovno. Tam je zase ten golem, co střílí, víš co. Čekaj, já si akorát asi změním ještě talisman jeden. Ať se healuju a nemusím si vyjebávat. Healovací poušny, vole. Tankista.cz. Typičku.
zase má běhací, vole, ty piču dělá bordel, vole. Kokot. No, tady bude snipit, vole, ten golem, takže na to, na to bacha. To bude debilní trošku. Zatím ještě nestřílí, tak je to dobrý. Už napnul tětivu. Jsem zapadl někam. Tak já se jako klidně odpojím, vole, a můžu se napojit až to to. Až to přejedeš. U dalšího Graceu, OK? Ať se z toho nějak dostane. Říkám, no to je právě, vole, že nemůžeš toho koně v těch dvou mít, to je jako, vole, strašná chujovina. Kdyby to prostě byl mechanismus, který je tam čistě jenom, abys cestoval rychleji, tak OK, jenomže fakt vzhledem k tomu, že na některé lokačky se prostě bez toho koně nedostaneš, nebo potom se někdy takhle, vole, zajedeš tam. Tak je to potom v piči, no. Každý je další gejs. Zamor Ruins. Prakticky skoro zatím, jak to přejedeš, tak tam je potom Ancient Snow Valley Ruins. Tak tam počkám. Tak. Howdy, partner. Další giant cocksucker. Sekáme zmrdový kotníky. Ačkej, akorát nevím, jestli z boku není ještě někde nějaký sniper, vole, nás nepřekvapí, ale asi ne.
prostě mu dáváme, vole, toho tupej damage, tak blunt damage, tak k zemi pěkně rychle, vole, já. Tam je ještě ten vylepšování na flašky, tak tam skočíme teda taky. Vidíme, jak tam svítí strom. Ty pičo, z mě minul bazerangu, to děl. My jsme ho měli nalákat v té soše, vole, on rozbije a tam potom taky máš ještě nějaký loot. Si nejsem jistý, jestli jsou vylepšovací šutry nebo to, ale něco tam je. Pojď ti buzerant. Dechnout. Vzal jsi to z té sochy? Dobre. Co tam bylo vůbec? Anything stone 7. OK. Glory hole. Tak, ukáž, kudy ma to vezme, vole, taková otázka. Když to vezmeme popravo, tak se vyhnem skoro většině nepřátel asi, no. On tady akorát je překvápkovej dráček. Tak nevím, jestli ho chceš zkusit ujebat nebo ne.
Pravo ještě hrozně Mine, ale tam nás to asi ve dvou vole nepustí, si myslím. No ještě na to stejně potřebuješ tady klíče jako. No, už tam vidím i tu druhou mlhu zatím do píče, to je taky na hovno. Dobrý, tak to jebem. Včera jsem všechny vyjebal. Tak dráčku, zůstaň píči, jo, neser se do nás. Kurva, lobster. Lobster boy! Čau, Highlandře. Mi řekni, že ten First Descendant, vole, jako dělá to taky ty prostě hiccupy na těch PS5, jak mě na čtyřkách, jako jo. Nebo čistě framerate ti tam klesal, jako protože jsem z toho nepochopil nějak z toho, co jsi napsal. Protože jako ten framerate na těch čtyřkách je v pohodě, vole. Pičo to je, vole. Pas. Lobster buff. Ty piču, já ale nevím, že bych mrzl. A ještě půmu je na dálku, bacha. Můj pohlavní nepřítel. Rock Lobster. Na mapu. A ah, First Church of Marika, tam taky můžeme skočit ještě. Zrovna. Bude ještě vylepšení. Teď bych byl poslední dvě v té zimě. Tak jsem včera upgradenul ten headset, který jsem začal dávat damage, protože on se to asi nepropisoval ten level, když ten meč nebyl vylepšený. No hlavně, stupňuje nějak. Ono to dělá hodně jako no, ty levely na těch zbraních, no vždycky v těch Souls hrách to dělá mrtě, vole.
ukurvená vole, co? Takže prostě jak vždycky budeš mít matroše, tak se to vyplatí, no co nejrychleji vylevlit na plus 25, nebo záleží jaký máš meč, oni pokud jsou speciální, tak jdou na plus 10 max. A pokud máš nějaký ty normální, tak ty se dávají na plus 25. Oni samozřejmě jako mají každý jiný matroše, takže to není, že by ti to jako vyšlo levně jedno než to druhý, takže... Speciální mají prostě vzácnější matroši, no. Je dobrý, že z nějakých enemáků ti to vrátí ty Flask of Tears, ty vole. Jestli v čoklu, ty vole, mi to teďka vrátilo. On to podhrabal, no asi jen. Hitboxu se svihnul, ale sjel se mu po zády. Tam vůbec je, vole. Napravo od nás, what the fuck. Tam vidím nějakou strukturu, ale nemám tam nic ani pičo. Jo, aha, to je až tady dalo Heretical Rise, to je až vzadu víc. To nič. Já jsem myslel, že to je blízko, ale to je daleko. Ještě jiný kokot. What? Kurva, byla čaroda. Kunda jedna plesnívá. Tak, teďka kam ty pičo? Rovně furt. Tady do toho castlu ani nemusíme, ale můžeme, jak chceš. Pokaní jim tady běhají, kurva. Nějakýho deratizátora bych si měli zavolat z mrdí. Tak dolejš z výskoku, ale ty jdou většinou dolů. A ještě se nejspíš možná i vyhneš tomu útoku té mrtce. Takže ty pokaní jsou nízcí. Jsi to dole vybral, tak on tady ještě je žebřík potom tam v růžku, ale... kde to bylo? Tady, kurva. Kurva.
Máš tam ještě nějaký animáky? Mám jít za tebou. Už ne, ale... Musím na někam skočit, ven. Si taky pak ještě dá někam skočit, ale radši ještě si to vyber tady, protože pak se tam asi už nevrátíš. Jestli tady něco teda je. Ukaž. Co na tu druhou stranu. Chief Guardian! Tak pojď ty. Číve, vole. Vždyť ty bladlo se zmrdy. Počkám dole, ale tam stejně bude nějaká bedna. Kurva, tady se nedá vyskočit. Jak to píčo? Zas vole, jako mi řekni, že to jde jenom s koním, vole. Ty čuráci. Nic se nepřeskočí. Fakt? What the fuck? Tady v té meze, že mě to nějak vyhodí, ale random do vzduchu. No, mě taky vole tady. Takže se to dá, no ale musíš už tady vole. Chceš to znova obejít? Jako já nevím, jestli tam něco je, vole, ale... Jdem dál prostě. OK. Počkat, můžeme jít tudyma, nebo ne? Ne. To je asi slepý tady, vole. Nebo počkej, vole, to taky někam vede ještě tady. Ne, to je to. Až na to vypadá, tady spadneš dolů, víš co, akorát. Za ty skákání na kolečku to vždycky bylo. Je z 50% šanci, že skočíš nebo ne. Jo, no víš co, bylo peklo. Víš, tady stejně jsme asi, a ne, dobrý. Bacha, akorát neslajdneš dolů, tam je to takový kluský, to je kurva doslova. To namrzlí. No, jsme prakticky asi obešli akorát ten kemp, no. Takže ono se to jako trošku vyplatilo.
Ty vole, tady je to stejně zase zamlhovaný, tak já se odpojím a u toho se uvidíme. Myslím, asi není žádný boss, vole, na který bychom šli jinak. Jo, ale ještě dál, víš, Zulander. Sede na toho Gianta, to je... My jsme prošli tu první polovinu. A tady to mají oddělenou, oddělený zdí jako další zónu, vole, no. Jako v tomhle tom to je strašně na hovno, vole. Až ty potom chci hrát v koopu a vole, jsou tam takový... Jako, že dobrý, ale strašně ti to vezme immersion, vole, když hraješ s někým. No přesně tak, jako, protože ty to chceš hrát jako RPGčko, jako že jsi prostě na výpravě, víš co, adventure, vole, jak hajzel. S kámošem, a ne, že prostě se musíš furt připojovat a odpojovat, no. Toho Fire Gianta jsem ale zvědavý, ty vole, že ten mi taky dal, vole, pokouřit. Vím, že mi pravda, jsem byl v New Game Plus už, no, uvidíme. Paragán, vole, zas bude. Yeti. Ať si hledí svýho, vole, nebo ho vykuchám, zmrda. Tam se už mlátějí vzadu, kurva. Jak na vesnické zábavě, vole. Lítá tam levá, pravá, pičo. Do každé ruky si vezme jednoho černého ptáka, je ty. A jede. Tak, moment, můžeme jít tady tudy mám? Jo, můžeme tady. Co to kurva? Píča, vole. D-hand. Handjoby dostanem. Mě vole, prostě celou mapu mi jde. Jo, no. Prostě to klouže pod těch kamenech vůbec nepřirozeně a ještě ten nevidíš přes to nic. Cheating motherfucker. Cheating hand. Kurva, kam zas jedeš, vole, ruko, pičo. Tady jsem, kundo. A už je zvolen něco zkouší. A jestli máš něco ohnivýho, tak na to použij. Oni nemají rádi oheň, kundo. Nečupka, vole. Kunda!
To tam se mi se totální kokot. Ještě dali to tam schválně jenom tak, že to není ani boss, protože teď jsem byl zaseklý třeba 5 sekund v té ruce někde uvnitř, nevím, Jako to moc nic tam je dělat. strašně blbý terén na to, no, ty vole, na takový velký monstrum, protože ty si tam o všechno zahřízáváš a ta mrtka voní, co vole. Já počkám u dalšího bonfireu asi. Tam prakticky po té ruce, když půjdeš na sever, tak tam vidíš takový řetaz i na mapě, tak tam bude muset jít, no. Dostal jsem handjob. Přesně, vole, jenže na nic, kámo, ještě na sucho, vole, to nechci jít. Bez haktua, to nechci, vole. No, to teda jdem, vole, na Paragána, píču. Karol taky hraje už First Descendanta Highlandry, tak můžeme pak dát všichni partiny, vole. Někdy to zahrát v pořádné skupině. Dobrý den. Jo, slyšel jsi dobře. Here we go, baby! Let him solo me. To je můj nick, baby. Paragán, už jede, vole.
má knír všude. Má, vole, udělaný dready s ochlupení, vole, na kopetu. Kvůli ty giga chat, vole. Mám spoustu co učit. Teď tam začne kompulzivně masturbovat, vole, uprostřed toho mrazivého pole. Nick Gaz! Co čumíš, ty zmrdy? Kurva, jsem po něj věci prdělí, vole. Když tam doběhnu, nebude mrtvý, vole. Gaz, jedin. Už, vole, už stříká. Tě dostal hajzl? Koulila je! Spíčený paragán, vole. Nick Gas. To by měl začít používat jako nick, vole. Dáš si tam nick? Gas. Co, vole, co kdyby se jmenoval Nick jako Nikolas a příjmením Gas? Nemůžou nič? Prostě seš Nigas.
kurva toto. Že taky vole ten Grace mohl jít blíž k tomu řetazu, vole. Vždycky musí člověk obíhat jako kot potom. Average důchodce experience v Lidlu, když tam jsou slevy. Kurá. Já jsem čurácký místě, vole, se na něj nedá pořádně dostat. Mě lísknul úplně ty vole konečkem té animace to na sebe. Tam možná doběhnu výtrž. Jo, dělal to na začátku hned to taky hned. Takže po mně ty koule, tak já je odlákám do píči. Takže to už celý koule. Ty čuráku, zrovna jsem době. Píčo, mě to vole převálcoval.
tohle nedělal. Nestříkal si šulína. Čau, ta kamera tady teďka nějak fakt blbne, ty vole. Mě to zaměřuje vždycky na jeho hlavu, i když mu to vole, mám jsem lotnutý na ruce, to je divný, vole. Nebo teda na hlavu, na to oko, že jo. Koule pojebaný, vole, víc, nevím, jak se mám palit. Zvalcoval, zdařpedali jsme si všechny životy, ty kundo. Má série, vol. Nick Gassirin. Že skoro mrtvej, vole, ale co, jak se tam piču kutálí, jak dement, ty vole, tak ti furt utíká, pičus. Hlavně mi dal nějaký mrtvý demíč. Přestane válet, pičo, třikrát po sobě. Proto mu říkám paragán, vole, protože se tam furt kutálí, jak čurák, vole. No, potom až ho ujebeš, tak vlastně akorát pojedeš na ten velký crucible, nebo co to je, ta velká míska tam. A to tě potom hodí na novou lokačku, tak já počkám asi už tam. Až řekneš, že jsi ho dojebal, teda. Až se ti dokutálí, pičus. Jo, zvolím, já ten First Descendant hodlám hrát normálně. Normálně, regulérně. Akorát si chci odemknout nějaký postavičky, no, což bude chvilku trvat, ale než si to na to nagrindím ty matroše, ale... Musím si odemknout tam toho gayboye. Já tam taky už mám, no, tu misi na bany, ale to mě zrovna nějak jako právě neláká, takže to nedám. Dobrý. Tě zabil? Asi štít, vole, nějakej.
Ať ty jeho kotoulí pojebaný můžu vybránit, vole. Jinak to máš tam ještě ty grub hesla daný, nebo je tam nemáš gaziáši? Čo ono ti to taky dává ještě nějaký ty, víš co, boosty, když někdo porazí nějaký bose určitý. Čurák, vole! Ten největší výpiček, jak jsem byl jen. Ne, ale fakt to prostě nefunguje s velkýma bossama tady, jako s velkýma enemákama, protože kamera neví, co má dělat. Jo, no. Mě to, vole, zrovna ultimátně pokombilo, pičo, vole. On ještě tam měl tu svoji kouli pojebanou, vole. Já jsem věděl, že na mě letí, tak jsem předtím sice zdrhal, ale stejně mě sundala, vole, to je na nasrání, jako. Kokot, vole. I když ho lokneš na nohy, vole, já ho mám loknutýho na nohy a ta kamera se prostě otáčí nahoru, ty vole. Jako bez prdele. Já jsem ho celou dobu měl loknutýho na nohy, anebo na ruce. A ta kamera se ti prostě točila furt na to jeho oko, jako kdyby, i když byl přímo pod ním a on tu ruku měl na zemi, vole. Tak ta kamera čuměla do vrchu, ty vole, jak u debilu. Klidně pojď, jestli chceš, Highlander.
No jo, my to ještě jednou zkusíme, no. Než to zapneš. Píčo, zazňácí zajebaní s Kemiří, vole, píčo, pojebaní, vole. Na tom Discordu to je na posrání, vole. Furt někdo, píčo, otravuje, vole. Jo, heslo nula, no. Je to možné, že to je dojebaný, nám to taky z Highlander vydělalo. Já taky skočím do menu, vole. Už je tady Highlander. A jo, ještě žije, ty vole. Fakt. Kdyby slítl on radši čurák, vole.
Jak tam, vole, hází ty svoje spíčený kotouly, buzerán, vole. Nevím. Z koule. Fuj. Píču mě to nedalo zemíš, tak píču mě. Jo, však jo. Takže ten čurák tam je. Proběhnout, ale je to otravný. Kurva, zase paragán, vole. Ejakulace. Hej, kam to zamířuje? To je úplně dojebaný, ale asi nebudu lokovat, vole. Nejlepší
musíš mu ještě ani do té skurvené ruky nedávat, teda do nohy nedáváš damage, vole, ty taky na píču. Musíš do těch hrůz, vole, seka. Ježíš, píčo, kam to zjde? Jako jo, úplně malinko, ale to je bolný, to je ty vole nepoznatelný. No. Ale dá se mu triggernout bloodlust, teda no, když máš bloodlust, tak je to dobrý, vole, tím do té nohy. Pavlo, že z něj mám čurák, vole. Tam někde nechci komfort pojebat. To byl zase otravný kokot. Tak. See you in hell. Tím myslím Fárum Azul. Tam by to myslím mělo jít v pohodě jít od začátku až... Kurva, kdy se tam teleportuje, piču, do té Fárum Azuli pojebané, vole. Jo, tam k tomu, k té sračce, no. Tarik. Tam pokecá. Mám strašný pocit, že prostě třeba když to posedeš po několika, tak najednou to je úplně easy, vždycky. To ti spíš možná přijde, ono se totiž postupně naučíš ten moveset líp, vole, když tady u toho kokota, vole, jak on hází ty salta, tak je to prostě otravný, že jo. To ti to povede prostě nějak náhodou, že zrovna tomu uskáčeš a trefíš to, tak... Tady to je, proč je tam byl Highlander. To by byla možnost, kdyby to bylo tak lehký hnedka poprvé, co přišel. Highlander saved you. Tam to samé má skočit dolů? Ne, objeď to dokola, ono tam je na, když to pojedeš myslím po levé straně, po směru hodinových ručiček, tak tam je to, Grace, a tam pokecáš s Melinou. Já jsem právě zatřeba, vole, jak jsem to hrál prvně, tak jsem na malý katový nezdech ani jednou. Jsem tam přišel prvně a dal jsem ho ty vole na hned a přitom lidi psali, že to byl jeden z nejtěžších bossů tam, vole. A já jsem ho na halu zdal na první tráj, no. Kardinál Sin, I'm ready. Co jsi říkal Gaziáši, co jsi signál ready, nebo co, what? Jsem ready spáchat kardinál syn. Jo, strčí ho tam. Strčí ho do anusu, kardinál syn. Farum Azula, začátek úplně. Teda myslím, pičo, já teď, vole, přemýšlím, jestli on to nemá jinak, vole. On... Hovno, no ti to nehodí sem, počkat. Který je ten první Grace, vole, ve Farum Azula? No,
Uvidím, až mi řekne Kazijáš, ale asi jo, vole, on tady, on to myslím vyhodí tady, on půjde dovnitř a doleva, tam je první Grace. Asi. Tak budu čekat u prvního Grace, no, prostě. A nebo když tak prostě, když k nějakému Gracie dojdeš, tak řekni a já se tam portnu. Protože já si nejsem jistý, jestli tohle je první nebo ne, jako je první na listu, takže by měl být. Ale mně přijde, že se tam musí ještě nějak dojít, vole. Jako když se tam semka prvně portneš. Nejspíš, jo, já si myslím, no, že tě to nateleportuje na jednom tady z těch zlomených, vole, těch, víš co, mostů a ty asi doběhneš semka prva, pak jdeš tak, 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 vole, dokola to objebáváš. Pak jas bude bludiště do píčí, vole. Vím, že jsem, jak jsem tam byl posledně, tak jsem to píčo běhal tak vole dokola tak třikrát, protože jsem po každé vole mysnul někde tu odbočku vole. Jak debil. Prostě vidím svítit. Nice. Prostě asi trval jen ten Grace, ať se doplníš a můžeme jít na to, můžeme jít bloudit, vole. Kardinál Zin. Dobrý, už tři našli kemp. Na Jagged Peaku, vole můj. Jsem tam vyskákal po tom drakovi, vole, a tam na něm, pičo, je taková plošinka malinká s kameněma, tak jsem tam hodil message time for campsite and, and then sleep, vole. No se celkem, pičo, blbě vyskakoval. Mě překvapilo, že to našli už tři lidi, protože tam nebyli žádný s tím, vůbec žádný message, vole, když jsem tam došel.
Time to die, baby. Sexuální aktivování. Taky ne, no já ho ani nelotuju, protože ho to stejně ani nevidíš přes to. Strachom mě to nechodilo dolů nikdy, bo. Dobrý damá. Kurám mě dal obsasem, dí. Potahal, vole. Ale to je to, co se počítá. Myslím, že tady potom asi půjdeme znova od toho prvního bonfireu, vole. Je, no, jako tady u těch velkých kokotů se to blbě bojuje, vole. U těch věpíčů. Ale dobrý, že se nerespawnuje, takže jako teďka už... by od něj měl být klid. A my už mi s tím ani nedostaneme zpátky, že? Počkej, tak vole, to uděláme jinak. Já si odvolám a vyvolám znaj znova. Přesně, že si doplní flašky a všechno, protože jako to máš prakticky jak bossy, že jo, tady toho čuráka. Trošku slabšího, ale pustíme tam Gaziášovi, vole, motivační hudbu. Hail to the Nick Gas. A v tomhle kontextu to vyzní ještě hůř.
Ty vole, ono to ani neslyšíš tu hudbu, že? To koukám, že ten fucking ten tu nesnímá. To mají ty vole hodně dobře udělaný ten noise cancel, ty vole, na tom Discordu, vole. Čumím. Před námi, vole. Kono by si tady asi možná dalo dropnout, ale nevím, no, to celkem výška, kurva. Asi půjdem ležit, teda. Jsou ti chlupáči, vole, furíci, zajebaní. Když dáš nějakým NPCčkům, tak oni tě naučí kouzlo. Jo, no tady vole jsou tři hned vedle sebe, bičo. Někde vole nemáš za celou mapu nikde. Pomalu, bičo, to je vole nekonzistentní, jo, krása. Jako to lokování, vole, je lepší někdy nepoužívat, když tam jsou takhle ti menší nepřátelé, je jich tam víc. A ještě obzvlášť tady v tomhle terénu, ty vole, to je na to stáně. Gangbang. To je hnedka další Grace, vole. Tady na to jsem zapomněl úplně.
OK. Flips a flipping fun. Tady rovně. Najít se na nás ještě tady vyagroval, vole, čurák. Já nevím, tam by měl být boss. My tam máme teďka mlhu. Já myslím, že by to mělo být Godskin duo. Až se naspawnujou, tak my vejdem za tebou. Leda zín do pičí. You may now challenge area boss, vole, a nejde mi tam vyjít, tak co to je? Jo, už ne, ještě ne. What the fuck? What the fuck? Další knight, kurva. Dojebaný, vole. Čo, nám tam fakt nejde blíz? Nebo Highlander už tam vlezl? Ne, jsem tady sám. Dolů po schodech, co si tady psal. Ty debilní, vole, proč tam nejde tady tou mlhou do píčí, to je taky, vole, šulinovina. Fakt jo, až tady, vole. To je docela dobře šulínský. Bro, vole, nech mě, kurva. To vlastně jsem vešel, ty čuráky. Za chvilku vylezou znova. Srazil čurák kouzlem, teda vole special team ešovárem. Nice.
je celkem efektivní. Kumbi. Jsem lučištní. Godskin duo, kde to kurva je? Píču, jak se to jmenuje ten bod Bonfire? Je to ten v tom kruhu. Ne? Ne, počkej. Já ho asi vole nemám sebraný, vole, jsem ho ani nevzal. Lepší si to já zatím doběhnu někam. Počkat, to bylo tady, vole, to jsme šli už. Já jsem ho asi nevzal, ty vole, no, já tam doběhnu. Asi vysral, vole. Trošku. No jo, ani tady ten jsem nebral, ty vole. What the fuck? Jsem hovado, vole, jsem to popřeskákal, vole, všechno. Speedrun jsem jel, vole. Jak vyšítej. No to je zbou ty najti vlastně pojebaní ještě, kurva, choď do piči, bazera. To skočil dolů na ty bossy, ty vole. A jo, pičo, nezabije tě to. Já vždycky tady v tom Elden Ringu to absolutně nedokážu odhadnout, pičo, jestli mě to... Protože tady, ta, tady ten, ty skoky jako jdou dát celkem z velké výšky, no, počkat. Teď už teda jsem u toho, ale kam mi půjdem, vole, na kterou stranu přemýšlím. Asi když... Napravo, vole. Může na který napravo, vole? Kterým směrem jsi původně otočený? Já tady jsem otočený na dildo. Od dilda napravo, říkáš, jo? Takže nalevo, OK. Od dilda nalevo. A to už za tolik hodin kundá.
bloody finger. Prstitel. Nebudeme mít slitování s takovýma. Aha, spadl. Nice. Ne, nespadl, ale chtěl nalákat Highlandera a málem spadl sám, kokot. Tam dole, no, někde. To je píčku, vole, za potravné, jo, tam je, no. Tam je zakempenej, vole. Čo nevšiš, že tam ještě ten druhý píčus, a on tam ještě další, vole, za rohem, takže my když tam skočíme, tak budeme totálně v hajzlu, vole, nalákaní do sraček. Tady jsou schody, hele. To je to druhá zmrtko, vole. Čuráku, vole. Až za to, že ho otravuje. Vyjebanec. Tady oknem. Je to, jo, je to správná cesta. Kokot, myslím, nejde obsteltovat, on se otočí, takže... Bacha, není na buzeranta. Ta silová. Taký tak čurák, už se zase. Padní dolů. Škoda, nespadl. Taky zas Grace, ty vole. Dobrý, spadl jsem. Protože to jsem neskočil, jsem máš počít. Takže to není, když to bylo kolečkem a dělá to jinak křížku.
si říkám, mám to brát, vole, že tam svítilo. Lákavě. Stejně to bude z nějaká píčovina, vole. Jak vždycky sere, když to tam někde je schovaný, vole, a pak tam píčo nandeš, vole, nějakou věc, která normálně dropuje z NMAku, to je nenasrání. Daleko. Čau. Říkal za Highlander, no jsem si říkal, co jsem teď dělá tady, vole, tady předtím nebyli psi. Co je, padáš? Tak dobrý. Tu magii hází až sem, bylo ten drát. Jo, to je čudná. Tohle kolem toho jsem vlastně taky proběhl, já jsem se na ní nebojoval, jsem na ní nedal. Highlandera, já hmej. No jo, je tady piču. Ježíš, vole, ty děrám zase, piču. Jo, no. On má to, on má z DLCček tady ty OP, vole, brouknutý zbraně, kámo. Oni jsou totiž strašně rychlí, vole. A když na ně dáš bladlost a dáš tady ten útok, co udělal, tak to dá strašně mrdy, vole. Jseš frajer, no, že nás tady ještě blbineme drak ze píči. Jsem zrovna včera viděl video, píču, že to je brouknutý tady ty zbraně. Kurva, znejím. Já asi nemám ten pičoid, klidně běžte dál, ty vole. Beze mě. A já se na vás napojím, potom u Great Bridge. Protože já si myslím, že nemám ten Grace. Dragon Temple Rooftop. Ukáž Dragon Temple Rooftop.
severu. Dragon Temple lift. Jo, mám ho, dobrý. Čau, Drakeu. My Pink Dragon. Má polovinu života, ale to jako má být ten stejný, s kterým jsme už bojovali nebo co, ale jsem zmatený.
invazi, no. Taky ti nemám rád, neboj. Toho bosse, jo. Čekal, že nám dá víc zabrat, tady ten pračurák. Tady ten pračurák nám možná dá zabrat, ale už. Vole, padá ti strop z hrdě tady, vole. Neříkej, že ti to schválili, vole. To je hazard, vole. Tady žít. Okay, dog. Good boy. Kurva, že? Be a good boy. Dá torpédu, vole. Pečo já. Já jsem doufal, že mu dám damage, no ty vole, že mi uskočila sína, vole. Ty pičo, taky mě dobře dal, vole, teďka. Nevidím za svým pečo. Já mám si bohužel líbu.
se to. Ke Great Bridge a můžeme jít na to. Ještě se akorát vylevlím asi. Si myslím, že mám dost soulu už, ty vole, na level. To je asi nějaký pojebaný, vole. A nebyl to být summoned, vole. Ne.
ty píky mu tam dávali, nevím, co to bude. Po hýlu, píčo. Říkám, first try jsem ho dal první, vole. Nevím, jak se mi to povedlo, ale... Kodím! Byl malý kes. To je dobře. Takže teďka prakticky, jestli máš Queen's Bed Chamber, tak tam se můžeme hodit. To mělo být v tom městě, vlastně u toho stromu hnedka. To ani nechoď vesít v lendře, vole, stejně ti to ozmokne, pičo, večer. Hej, nevím, no, ty vole, za chvilku taky už za půl hoďky jdu, takže nevím, jak dlouho to budeš věsít. Ale Godfrey snad půjde. Takže ty co? Queen's Bed Chamber máš u stromu hořícího? Asi ne, já jsem mi teďka všechno smazal zase. Jo? OK, takže... To jsem to zapál, jo. Takže tam bude muset jít znova teda tím pádem. Tak když tak řekni, jaký máš, já se tam hodím. Teď jsem... Capital of Ash. Jo, tady Leyndell Capital of Ash. Přemýšlím, kudy má se tam kurva jde za zvol. Prdele.
Aby dán. Tak ty vole, budu to muset nějak to no, zkoumat. Já myslím, že se to musí snad tady po levé straně někde. Doufám, že si to nějak pamatuju trošku aspoň. Kurva. Tam jsou schody sem. Tak mám silný okno, vole, no. Píču, vole, tady je zaslepý. Tak kurva, kudyma se tam leze, vole. Počkat, mapa, bedchamber. Je to tím směrem. Kurva. V těch mrtkách jsem strávil nejmín času, takže tyhle jsem ztracený louk. No, tady jsou ještě. Je. Zase nějaký kurpus, vole. Tak mu ujedem výtahem a jde tady je stejně boss fight, takže easy. Má smůlu, nestíhá čurák. No, klidně pokračuj dál, on tam musí to, se to spustit zas. Sýr, vole. Bude on do hovno nový. Ty čuráku. Dostanu pěstní, vole. Čumíš co, vole, proskočil jsem ti ohněm, demente, vole. Teďka to prakticky potom projdeš jak původně, že jo, jak když šel k těm trůnům a k těm dveřím. A já počkám v tom bedchamberu. Až si uvědomí, že zdechne dement. Teda, že zdechl. Seer of Nir. The cocksucking.
Škoda, že jich tam není víc, ty vole, no, jako, že tady ty postavičky vypadají strašně pěkně a vždycky, když se vidíš v té kacíně, tak je to doubes fakt. Ta vajková armra, co na sobě máš, to je taky pěkná, no, ty vole. Of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Alas! Returned. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey. The first Elden Lord. Okay, dětku. A koho čumíš, vole, na mě? Dělej něco. To je čurá, vole, s panerským. Naštěstí ty útoky jak dupne dají naskakovat, ale vole mě zrovna vyjebal, že mě to zhodilo, vole. A přímo do sračky, že jak udělal tu lajnu, vole. Jsem nestihl ani uskočit nič. Jsem měl zůstat ležet na zemi radši, vole. Já hodím toto před tu bránu s tím bosem. Tu vyvolávací píčovinu. To nemusím po každé dobíhat. Se nechám zabít.
píčo. Kurva, myslím, že mi to nedá damage, vole, že už jsem mimo dosah té píčoviny. To je čura. Vole, solo byl přitom tak lehkej, ty vole. Ježiš, Mogouši, ty jsi tady? Čau. Čau, jsem tě neviděl, vole. Zima ti je, já ti zhořu. Jo no, tam musíš nadskočit vždycky ten útok jedni a to je tvoje chvilka, kdy můžeš najebat, no. Jinak je splašený, vole, jak... Nefunguje. Tak já herlognu. Máš? Mhm. Nevidím nic. Už. Mm-hmm.
Once again. Sám nevím, tam chci vytvořit kurál. Kombinuje, vole. Dá nadskočit, jenom že vole, já to prostě nenačasuju. Hej, to mi to on taky nedělal, vole. Oni to mají totiž upravený asi, když tam seš ve dvou, protože prakticky on ví, že budeš za ním, že jo. Že aspoň jeden hráč bude vždycky za ním, tak to mají upravený, vole, aby... Aby to, vole, té píčí, vole. On to nasvádává furt, vole, dokola ten buzerant, aby nebyl, vole, bezpečí. To jako je lehčí ty vole solo jít, no fakt některý ty bossy. Protože ty movesety potom jsou úplně jiný, vole. Oh!
mám ty lety nasetřovat, takže kdybych zde chtěl, tak sorry. Popíchej ho. Ježíš, on to zase dělá 30krát, vole, ten čurák. Kam jsem jak měl skočit? Ono by stačilo, kdyby si skákal kudokola. Doslova, jakože nemáš dělat víc co úskoky, ale... Ale skákat jak dement. Nebo... Dostal jsem facana. To taky píči. Ty jsem skočil a mě trefil rukou. Nenaděláš nic, Drakeu, vole. Dostal jsem faca na vesnickýho, pičo. Už jede dědek. Už tady asi giga čeduje, vole. Je čurák. Zas, vole, otočil na druhou stranu úplně, vole, to je taky nejhorší. Jo, no, on tam spamuje dokola furt, vole. Nemá jiný útoky, vole, co má dělat? Má kurva, tohle není dobrý, vole. Oh, jsem to vyroloval, už to nevěřím vlastním koulím. A kurva za dvole, já mám už nějaký čurák. Kurva, jsem to nestihl vyskočit, vole. Pičo, tak to mě vyprý, vole. Ježiš, tady si měš dohajzlu, vole. Jednou kokot, kurva.
prádlem popalící, vole. Ještě se radši ošetřím, vole, to mi ještě vychází. Tam lítá jak torpédo, vole. Pomoc. Utíkám. Jebra čurák, vole. Blood loss, baby. Zařval. No, no, pak už nás chystí. Pak už, vole, nás čeká, vole, jenom final, vole. Ah, ty vole. Kákod jeden. Ale musel jsem na něj vytáhnout pádlo, no, nešlo jinak. Protože ta milady jako má sice pěkný moveset, ale je to slabý, vole. A s tím pádlem to je nejlepší, je ujebať. Tak dobrou noc, chlapci. Já si jdu pomalu nachystát a... Už tak můžem zítra zkoušet i ten First Descendant, ať nehrajem furt Elden Ring. Dva si stavíme na Elkos plus. No jasný. A to je First Descendant. Tak teda čau, věc, já už to asi vypínám, ty vole, a čau. Jdu se chystat, zdarec, zdarec.